Ahoj, ahoj, vítám vás u Injustice Gods Among Us. Konkrétně toto je v Ultimate Edition, což je ta asi ta nejlepší edice, jakou k tomuhle to můžete mít. Jedná se o první hru Injustice a protože nedávno na konzole vyšla Injustice 2, tak si myslím, že nastal ten pravý čas si připomenout věci, které se staly v jedničce, protože tady je pár věcí, které fakt stojí za to. Připravte se, bude to docela jízda. Chci vidět citát pana Lexe Luthora. Where'd you get it? What? You want one? Copy that. Get away from him! I'm handling this. Drugged me! Made me... Lois... My son... First Krypton, now Metropolis. People you love tend to blow up, don't they? Huh? Superman, don't! That's why I like you, Superman. You're much more gullible than... magically reform me, and they'll be safe. So big, so dumb. Now run along, so I can break out of here. I've got lots of planning to do to top this. That's enough. Justice, Gods Among Us. Kdekoliv. Thank you.
nebylo kdekoliv, to bylo asi jinde. Let's wrap this up. I've got to get to the watchtower. Before Luthor throws something at the outsiders. Doing this to me. Should have been a combined assault. Clark sometimes forgets he can't do everything himself. Interrupting tonight's entertainment, Raven. I detest violence, Luther, but I'm even less fond of you. Thought you'd have this mess cleaned up by now. Your name's Cyborg, not Miracle Worker. Nightwing to Batman, you there? I could use your help. After I check out Arkham, I have to make sure Luther didn't bust him out. No keep. We're getting our butts handed to us. Be there soon, Dick. We're keeping a close eye on him, Batman, just like you said. He hasn't moved in hours. What in the hell? What is that? How'd Joker do this? He didn't. The real trap. Behind us. You're so clever. You're Luther's pet now, Deathstroke? His money's green, and as a bonus, I get to kill Batman. OK, dámy a pánové, vítám vás u původního Injustice. Proč se nebrání Deathstroke? Každopádně to, co jste viděli, tak na začátku Batman nezabránil Supermanovi zabít Jokera. Výhoda téhle z té hry je velice interaktivní prostředí. Taky takovéhle z ty krásné kritikaly. Různé kombinace útoků. Je to vlastně takový DC Mortal Kombat. Dokonce je to od tvůrců Mortal Kombatu. Ale při mě je to moc jednoduché. Moves list, main menu, mě strašně štve to ovládání. Skvělý tohle, to je právě to prostředí, které se tady dá využít. Aha, skvělý, takže už chápu, jak to funguje, hop, pěkně, Deathstroke zmraženej, a to ani nevyužiju. Škoda, že tady není jak ve dvojce fatalita, ale to nevadí vůbec. Hezký level 32. Sorry, Deathstroke, no bonus for you. Batman to Watchtower, come in. Nightwing. Shazam!
Green Arrow, what was that? Thunder of the gods, Flash. Thunder of the gods. What does that make us? The poor slobs who clean up the mess. Now, if there are no further interruptions. Took me almost 2 minutes to break your encryption. Nice work. Faye. He esperado mucho tiempo para esto. Now I break your back. Pan Bane, to je velice oblíbená postava. Tu v Injustice používají hodně často. I ve dvojce. Ty nejlepší jsou tadyhle z té bušný bad věci. Ej kámo, ty dostaneš tím globem. Aha, to se jenom odrazit? Já myslím, že tím dobře dostat. Oh, Bane dostal. Jo, asi tady je fatalita, jak tady vidím, že se nabíjí. Počkat, takže... Jo, jasně. Chápu. Bane se mnou teda mrzku. No, teď dostává slušně nařezáno. Jak se ten Batman prostě odrazil. No, to bylo pěkný. Jo, tady sázíte vlastně. A ten, kdo vyhraje, tak ten tomu se obnoví zdraví. Vzhledem k tomu, že on to měl nabitý, tak on vsadil 4 a já neměl co vsadit. Když se podíváte dolů na kurzor, tak to, nebo kurzor, na to, co to je tam prostě, tak to tam je. Ej, on mi to psal enter. Bane, pojď. OK. Tak nic. Tak tě zmátím. Ej, co to za je? Bane, Catwoman, Grundy. You're all alone, Luther. Geniuses often are. Psychopaths like you. You hero types are all alike. Even less imposing close up. Takže jdeme pro... Ej, toto je moc hezký. Že máme quick time eventování. Blbě. Když kliknete blbou klávesu, tak ho netrefíte. Skvělý. Kam to bije, Ježíš Lutore? OK, Luthor dal první zásah. To byl pěkný kombo. Au, Lexi, ty se nedáš. Co to sakra? Za Batmana jsem ještě ani jednou neprohrál, takže to nebudeme ani teďka přidávat. Lexi. Pojď. A on se dobíjí. Fajn. Lexi, je na čase tě naučit manýrům Batmana. No, pěkný. Tak. Pojď.
Dobře, Lex dostává celkem pěkně teďka. Pokud byste se mě zeptali, jestli mám radši DC nebo Marvel, tak vám neodpovím, protože já, já jsem ani jedny komiksy nečetl. Filmy, tak má lepší, bohužel nebo bohu dík, Marvel, hry, má lepší, jak to vypadá DC zatím, alespoň některé. Třeba Telltale, Batman series je fakt hezký, to je fatalita. Jeden, jestli to vyjde, tak se mi doplní životy. Ne, on vsadil víc. On vsadil všechny čtyři. Mohl vsadit všechny čtyři. No tak. Za Batmana jsem ještě neprohrál. A teď poprvé v životě za Batmana prohrávám. Tady něco je. Hezký. Pojď, Lexi. Pěkný. Ačkoliv teda, abych to dokončil, tak zrovna Marvel hra Deadpool byla naprosto uchvatná. Ale DC přece jenom ty Batmanovské hry a to Telltale Batman series přece jenom tak nějak tak trošku vede. Uvidíme, kolik toho stihnem. Zatím to máme třetí fight za Batmana. Už zase dostane výbušnej betarang. Hnusně mě pohodil Lex, ale za Lexe si taky zahrajem, jen tak by the way, to ani není pořádně spoiler. Nejsou tady všichni hrdinové DC, jsou tady i takoví, kteří jako byste nečekali. Try this on, genius. Superman, report. It's done. The others are mopping up. I'm taking Doomsday into deep space. Make sure it's very deep space. What's that? It's the none of your damn business alarm. Radiological. Metropolis. I can see the headlines. Justice League fails. Cloud kills millions. You gave him a nuke? Most of the League dies, and Superman's beloved city is vaporized. I console the masses by offering to build it in my own image. He was done. This is Batman. Code Red. Everyone to these coordinates. Now! Baldi said remember to... Ah, there we are. Mr. J, it works! Uh-oh. Back to the van, Harley. Bats and I need to talk. But what? Go! No one likes a third wheel. Batman! My Kurikun, my Palm de Frit. I knew that ape Deathstroke couldn't kill you. Too bad for you. Why so jumpy? I merely took it off standby. It's this button you've got to worry about. There they are. Keep him talking, Bruce. Don't wait for us, Barry. Go! You push that button and 8 million die. 8 million and 2 die. I was going to enjoy the fireworks from a safe distance, but now that you're here, what say we have one last dance?
hell's the matter with this thing? This is somehow your fault. Metropolis, and yet... Maybe I was too sentimental before. I'll be fine without you. Oh, Batman versus Joker. Skvělej. Skvělej fight to bude. Batman zaletěl, nebo zaletěl, spíš se teleportoval ze sídla Justice League, Liga Spravedlivých, což brzo půjde do kin, jestli se nepletu. Aby zabránil Jokerovi, aby nevybuchl, aby nevyhodil do povětří nějaký město, myslím, že Metropolis. Jenže, my jsme se nějakým záhadným způsobem teleportovali do Metropolis v jiném světě. Nebo v jiném vesmíru spíš. Bacha, já si na to nezvyknu. On má fatalitu pěknou. Wakey, wakey. Já ti dám wakey, wakey. Si na to fakt nezvyknu prostě. Já si nepamatuju, že bych tu kdy dal fatalitu, ale... Já to dávám i bez ní. Jo, já totiž provedu útok, který způsobí, že o možnost fatality přijdu. A nevím, který to je. O, to je jedno, stejně Joker dostává sodu. Stay down. And keep quiet. Sort of. So, temporal displacement? Alternate Earth? Could be either. We may have jumped to a different dimension. Or events in our own timeline have changed, and we're in a new, altered present. We need to determine which. Soon. If Joker's bomb detonated, we have to get back. The Watchtower should have picked up any anomalies, right? The Watchtower might not exist. I can't make contact. We need to find out. Once my ring is charged, I can get us there. The Atlantis Archives. If this is an altered timeline, we might find a record of the triggering event there. Assuming there's an Atlantis. It's worth investigating. Let's you and I check things out here. Ring, where's the nearest power battery? The Varus aircraft facility in Coast City. Well, at least that hasn't changed. Stay low. I'll be back ASAP. Where did you say the battery was? Carol Varus's office, left at the next hallway, third door on the right. It's the fourth door. Raven? Cyborg?
This is your final chance to accept the High Counselor's amnesty, Deathstroke. Get re-educated in your boot camp. Become a puppet. And you... The boss is being generous. I wouldn't be. Most of the Titans died in Metropolis 5 years ago. I had nothing to do with that. Doesn't matter. You're still on the wrong side of the law. Tell this to your boss. This how things work here? So you're green again? Something's not right. He's Hal Jordan. Yet. Stand down. You're done here. Definitely not ours. You feel his pain? Not yet. After we're done with Deathstroke, how about the three of us go talk to the High Council? OK, tady to funguje tak, že všichni, kdo jsou mimo zákon, tak ti podléhají Supermanovi, který je tady High Counselor. No tak, pěkný. Sám jsem to chtěl udělat, ale nemohl jsem to vzít z nějakého důvodu. Tak sejmi Raven. Pěkně jí prokopnul tou imaginární zdí. Pěkně Hal Jordan jede. A tady mluvili o tom, že je už zase zelený. Ono totiž tady dojde k takový jedný věci, já vám to nechci spoilovat. Ale vy máte se na co těšit. Bude to Green Lantern versus Green Lantern. On dá spíš bude Yellow Lantern. Už spoiluju. Můžete mi samozřejmě napsat, jak to vlastně všechno funguje tady, protože ej. To bylo pěkný. Já neznám všechny ty souvislosti a nejsem velký fanda, že jo? A ještě Cyborg zbývá. Now who's this High Counselor? The one who's turned you into a second-rate thug. I'll show you second-rate. Talk. You. Now. Okay. Let's talk about the mess of trouble you're in. And how I'm gonna knock that head sideways. Skvělý. OK, Cyborg už by mohl být trošku tvrdší soupeř. Plýtváš tady vybavení, pojď. Já tě obskočím. Ale nezvykni si na to, že by tě někdo pořád obskakoval. Já nejsem tvoje manželka, pro boha, abych tě furt obskakoval. Já jsem Hal Jordan. To bolelo. Sakra. On Cyborg není tak blbej, jak vypadá. Já ho chci přetáhnout tím. Toto jsem udělal Raven. Pojď. Pokud se nepletu, tak každý souboj, za každou postavu jsou 4 souboje. To znamená, že si vždycky vezmu za 2 postavy kus příběhu. Cyborg. Máme 2 souboje s Halem, takže pak bychom mohli mít další 2. Head still on straight. Damn, stop. You should have killed me. Get off me. Look, I'm not with them. Whoever you are, they know you now. They catch you. You have the stones to refuse their amnesty. Who are they working for?
Who's the only one who could keep metas like them in line? Wonder Woman. Sinestro. On my way. I need to charge my ring, and you and I are gonna take a little trip. Oh, pustili jsme Deathstroke'a. Sinestro. I'll be happy to see Green Arrow die again. Wonder Woman, Green Arrow, now Hal Jordan. This just keeps getting better. Okay. You amuse me, Jordan. Já nejsem si jistý, proč mi tady ty quick time eventy nefungujou. Přitom já ty mačkám. Čekat. Ne, neměnil jsem je. Oppressing your home planet isn't enough, Sinestro. The one Earth government is similar to mine on Korrigar. An alliance was logical. So for now I tolerate humans, even Hal Jordan. My doppelganger has joined your side. As did all who wish to live. Sinestro dostane pěkný beat. Hele, ten Jokerův ksicht tady. Sice jako máme docela nevýhodu, protože jak mi nefungovaly ty quick time eventy. Nevím proč, já jsem to přitom v pohodě klikal ty. Tak prostě jednoduše. Mám problém, ale vzhledem tomu, že Sinestro, no až teďka, mě hází svůj nějaký lepší útok, tak je neschopnej, jo, jinak je neschopnej prostě tady teďka. Pojď. Tak. Fuhu. Pěkný. Pojď. Já už se upřímně těším na dvojku na PC. Injustice. Zatím je to jen teda na konzolích. Natáčel to třeba Flygun? Já nemám co vsadit. Ale jako jemu to stejně nic nepřidá. No to přidá 30%, že on měl... Mu skoro nic nechybělo, takže... teď dostal celkem slušně namláceno. Au. To mi brání dokonce. Boj se mě. Nikdy. Ej, konečně nějaký dobrý útok se mi povedlo udělat. A ono nic. Pojď. No, prokopání zdi je sice cool, ale no tohle bylo dobrý. You okay? How? Someone call me? Your Sinestro Corps? Sinestro's right. Fear is more effective than willpower. So you ditched green and went yellow, the color of cowardice. I'm still about order, like the Guardians. I'm sure they're very proud of it. Sanctimony's easy when you don't know Save it! Time to kick my ass. Prostě ty hlášky, time to kick my ass. Tady máte ten nespoiler. On je docela brutálně dobrý, ten žlutej, ale já mám svý metody, jak to vyhrát. Obsahuje to hodně imaginárních zdí. Má vlastně stejný útoky jak já. Ale já je, on na rozdíl ode mě, umí používat. Já ho chtěl přetáhnout a on přetáhne mě. Tady máš zeď. Postav se k ní jako správný ariec. Staví své oběti. Jsem chtěl to říct, ale... to jste asi pochopili. Oh, to byla nakládačka. Nice. Pojď.
Ow. To bolelo trošku. Ale. Oh, showgirls. Me likey. Pojď, pojď, pojď. Pojď. Pojď, pojď, pojď. Vedle. Pojď. Skvělý, pojď, pojď, pojď blíž, pojď blíž. Prostě jako i baseballový odpal tím hydrantem. And a bit disturbing. Yeah, all that yellow is really tough on the eyes. We need to move. Hiding from the cops. Aren't there any good guys here? There just might be. Nothing yet? The energy signature from the park doesn't match anything in the database. Well, why don't I just vibrate at the same frequency as the energy signature and follow them? Because we don't know if they went somewhere dangerous. Or if they went anywhere at all. Superman's right. It's too risky. Too bad I wasn't fast enough to catch them in the first place. We'll find them. We have to. A pleasure most rare, Your Highness. OK, Aquaman je tady, ale toho si dáme až příště. Doufám, že se vám první díl Injustice Gods Among Us líbil. No a teďka pojedeme o to asi hodně často, vzhledem k tomu, že vyšlo teda Injustice 2, abyste měli tak nějak přehled o tom, co se děje, a co se stalo a proč se to stalo. Nejsem si jistý, kolik to má kapitol, jestli 12 nebo 14, a vždycky pojedeme dvě, takže by to mohlo být tak 6-7 videí, by mohlo být OK, ne? A myslím, že každý dva dny je to je úplně paráda, než mezi tím něco bude, ne? Jo, já si myslím, že to je fajn. No a teďka se s vámi už rozloučím, zatím se mějte a ahoj.